Dámy a pánové, já vás vítám u 8. dílu, tadyhle z naší druhé série ze Stormworks. Minule jsem slíbil, že budeme dělat nějaký mise, takže se vrhneme na nějaký mise. A ještě než se na ně vrhneme, tak bych rád poděkoval všem, co mají placený členství na tomhletom kanálu. Rád bych poděkoval všem, co poslali někdy nějaký super díky. Taky hlavně díky moc všem, co na tohle koukáte, protože bez vás by nedávalo moc smysl nějaký videa točit. A speciální díky všem, kteří píšete komentáře a dáváte lajky. No, musím k vám být upřímný. Jo, tuhle epizodu točím v podstatě po druhý. Respektive natočil jsem jak kdyby 8., 9. epizodu. Tak jsem se tady podíval, zjistil jsem, že stojí celkem za prd. Tak jsem je zase smazal a točím to znova. Něco, co jsem dělal v těch epizodách, jsem se snažil jako vrátit zpátky. Ale něco se mi asi jako nepodařilo, respektive něco jsem přehlídl. Jo, takže jsou tady některé věci, jako třeba můj problém je, že si nedělám průběžný savey. Proto tady vidíte, že máme tady 14 000 litrů paliva, protože v těch epizodách jsem palivo kupoval. Jo, takže máme tady trochu paliva navíc. Abych vás o to neochudil, tak půjdeme nějaký palivo koupit taky. Jo, ale první, co uděláme, protože je prostě tma, tak skočíme tady do baráčku a prospíme se. Jo, můžeme, dokonce i když spíte v posteli takhle na tom ostrově, tak si můžete dát tenhle ten externí pohled. Jo, potom teda kamera se točí kolem toho ostrova takhle. Ale jako vidíte třeba, co je venku za počasí. Tak, máme úkol. Jedna mise nám teda jako vyexpirovala, protože na tu jsme se vykašlali. Ale ta byla relativně daleko, takže tam se mi úplně jako jet nechtělo. No, máme tady úkol přijet k téhleté piknikové lodi a udělat nějaký opravy, což bychom zvládnout mohli. Ještě než se na to teda, než se do toho úplně pustíme, tak jenom velice rychlý přehled změn, co se teda udály na naší lodi. Jedna změna je, že jsem vlastně tyhle převodovky doladil. Jo, vidíte, že tady mám vlastně 3 převodovky. Je to proto, že vlastně tahleta zajišťuje ten rychlej chod. To znamená, že když zařadím 2, tak se to přepne na 2:1. Tahleta zajišťuje pomalej chod. Jo, když zařadím 2, protože to řídí ten stejný signál, tyhle dvě převodovky se řídí stejným signálem, tak v momentě, kdy zařadím 2, tak je to 1:1. Jo? V momentě, kdy tam není zařazená 2, což znamená, že je tam buď jako jednička nebo zpátečka, tak je to 2:1 a ta převodovka je vlastně otočená naopak oproti týhletý, což znamená, že vlastně motory budou točit třeba 10 otáček, ale ty naše jako vrtule vzadu budou točit jenom 5 otáček. Je to proto, že když to bylo 1:1, tak mi přišlo, že ten pomalý chod je moc rychlej. Jo, takže takhle potom se dá udělat, aby ten pomalej chod byl vlastně pomalejší. A stejně tak, když budeme jako couvat, tak nepotřebujeme couvat 20 km v hodině. Jo, budeme couvat něco jako 10 km v hodině. Co jsem taky zjistil, že minule nám ty motory fungovaly úplně nádherně. A teď, když jsem to chvilku jako testoval, jo, respektive v těch epizodách, co jsem vlastně smazal, tak ty motory jako strašně jim lítají otáčky nahoru a dolů. Snažil jsem se to vyřešit, nebo snažil jsem se to vymyslet, jako v čem je ten problém a nedošel jsem na nic, jo, takže se s tím smíříme. Já jsem trošku upravil tady ten panel, aby tam ty, jako, aby to nezalamovalo řádek, jo, takže ono to sice bude lítat a nepůjde to moc vidět, jaký máme otáčky, ale ve výsledku je to jedno, jo, prostě fungovat to funguje, loď jede, jo, a ostatní je mi celkem ukradený. Doházel jsem sem nějaký věci, jo, nějaký sedátka, nějaký postele, máme tady nějaký hasičáky, nějaký jako opravárenský věci, je to jenom proto, že tohle jsme měli na té původní lodi a abychom teda měli stejné možnosti, tak jsem to přidal sem. A co teda, tak jsem tady natáhl takhle trubku dolů, jo, a tady se dá napojit hadice a můžeme vlastně tankovat, respektive máme tady i připojení na elektřinu, takže eventuálně tu loď můžeme jako nakopnout jakože startovacíma kabelama. Jo, takže tyhle ty drobnosti jsem tady vlastně dodělal. Myslím si, že není potřeba to nějak dávat do videa. Pojďme si spawnout loď.
Jo, vidíte, že nám to píše, že nemáme dost paliva, aby nám to naplnilo plnou nádrž. Jo, tady nám zbylo něco jako 180 litrů. No a pojďme teda na loď. Jo, jako pěkný je, že na té lodi je fakt maják jako no, strašně moc. Že si vezmeme baterku, tady si zapneme elektřinu, zapneme si světla, ne transponder. Jo, nastartujeme. A než nás to zavede tady na ty skály, tak trošku zkusíme zacouvat. Co jsem teda udělal, nebo teda jedna věc, můžete vidět, jak lítají ty otáčky. Jo, říkám, nepřišel jsem na to, jako proč to minule fungovalo a teď už to nefunguje. To jsem přidal, tak vlastně jsem to udělal tak, že tady se nám ukazuje, co máme zařazený. Jo, to, jak si jako pozicovat ty texty a tyhle věci, myslím, že toho jsme si užili minule dost, takže k tomuhle už se moc vracet nebudu. A myslím si, že bychom si potom mohli udělat trošku lepší tu navigaci, jo, protože pořád fungujeme tak, že máme jako souřadnice X a Y, na kterých se nacházíme a podle nich se navigujeme. Tak hodíme tam dvojku a můžeme někam odjet, trošku dál od břehu. Jo, my se potřebujeme dostat vlastně sem, což jsou souřadnice minus 17 000, minus 11 000. Jo, takže poplujeme zhruba na kurz 300, něco takovýho. Jo, dokud na tom X-ku nenarazíme na těch minus 17 000, ono je to kolik? 17 400, jo, takže něco jako plus minus těch 17 000. No a potom pojedeme přesně na sever a dojedeme vlastně k té lodi. Ono, jak je to daleko, no, jako je to 11 000, teď jsme 14 000. No, je to něco jako 3 kilometry na sever. Zase, jako je to jenom, že pojedeme rovně, je všude tma, jediný co, tak jsou trošku vlny, jo, ale nemyslím si, že by to bylo něco až zas tak záživného, tady ty přejezdy, že bych to do těch videí dávat musel, takže si to prostříhneme. Tak, pomalu se blížíme k našemu cíli, jakože je to ještě asi kilometr, ale tamhle před náma vidíme tu loď. No, výjimečně tím, že je to mise na opravu, tak to výjimečně nehoří. No. Máme teda, jako aktualizoval se nám ten quest, že máme teda udělat nějakou opravu levého propeleru a no, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde, protože ono jako, kdyby bylo klidné moře, tak je to v pohodě. Jo, tím, že jsou vlny, tak jako opravovat cokoliv takhle na tom moři bude pakárna. Jakože čistě teoreticky bychom se na tu loď mohli dát nějaký jako lana a tyhle ty věci, že bychom se tu loď třeba k sobě přivázali, ale no, popřemýšlíme o tom, jak to udělat. No, ale jo, už jsme tady. Jo, ono to až zas tak pomalu nejezdí, to jsem trošku doladil ty převodovky a pokud nejsou teda úplně jako hrozný vlny, že by nás nějak brzdili, tak jako kolem těch 50 to jezdí. Jo, což jasný, jako 50 se nezdá jako moc, jo, je to jako rychlost, kterou běžně jezdíme ve městech. Na druhou stranu jako 50 km za hodinu není úplně jako malá vzdálenost. Jo, takže pojďme si vzít asi teda podvodní svářečku, i když on je tam nějaký poklop, tak já zkusím nejdřív normální. Jo, tady jasně, tady vidíme to poškození zvenku. Dokonce tady mají žebříček, takže nebudu muset na tu loď vyskakovat. Je trošku jako zajímavý, že prostě i když ta loď jako je tady na moři, tak tady nikdo není. Jo, to by aspoň mohli, že by tady seděl nějaký kapitán. Jo, mimochodem, když najdeme správný blok, tak by nám to mělo, jo, tady to jako ukazuje, co teda máme opravovat. Jo, zkusíme teda skočit dovnitř a zavřít za sebou, aby nás to tady neutopilo. Jo, a někde tady to snad opravíme takhle zevnitř. Jo, vždycky poznáte, že opravujete tak, že to dělá ty jiskry. Tak, jo, tady jde vidět, jo, že co máte opravit.
No, dobře, tak to bylo asi teda všechno. Zase ty žebříky v této hře. No, dobrý, na druhý pokus jsme venku. Tak fajn, tak teď si teda vezmeme tu druhou opravárenskou sadu. A doopravujeme to jako zvenčí. No, tak. Jo, samozřejmě je dobrý jako nebýt úplně pod vodou. A, dobrý, máme to opravený. Jo, je dobrý úplně se nezapomenout pod vodou a neutopit se. To by samozřejmě chtělo nějaký potápěčský vybavení, abychom pod tou vodou potom vydrželi díl. No, krásně nám vychází sluníčko, to je aspoň pěkný. Nicméně, máme misi hotovou, jako vydělali jsme si jenom něco jako 2000, takže to není až zas tak super. Ale čistě teoreticky asi můžeme si lehnout a přeskočit čas tady. Jo, takže ano, vidíte, co ten kouř dělá při tom zrychleném času. Ale vlastně přeskočíme čas a necháme si, jo, dobře, tohle dělat nebudeme, protože do 280 metrů se nepotopíme bez patřičného vybavení. Takže pojďme si nechat dát další misi. Jo, tím, že to dávám misi v podstatě jednou za hodinu, tak a mám nastavený, že den a noc trvá hodinu, jo, tak je to vždycky, že to dává jako no, jednu misi, jak kdyby ve dne, jednu misi v noci, jo. Samozřejmě potom, když to plníte, tak to trošku jako trošku, jo, jasný, tady je ta bomba, tady je ta loď, kterou máme otáhnout sem, což taky neuděláme, protože my nemáme žádný lano, no, to bychom asi mohli napravit. No nic, no, tak se ještě jednou prospíme. Samozřejmě, jako nemusíte plnit všechny mise, jo, můžete si ty mise vybírat. Pokud tu misi vlastně hodinu nesplníte, tak by vám to tu misi mělo, jakože vám vyexpiruje. Super, nějaká jiná mise, než něco někam odtáhnout. Jo, takhle jsme tady v podstatě strávili jako tři dny na moři, čekáním na nic. Tak, dobře, tohle bude poslední pokus. Jo, jasný, no. Fajn, takže tady to generuje pouze mise na to, aby jsme něco někam odtáhli. Dobře. Takže, my řešíme to jednoduše. Vrátíme se na naši základnu, což bude vůči naší poloze přibližně na jih. A zkusíme si na naší základně, nám to nedá nějakou rozumnější misi. No, respektive potřebujeme se dostat na souřadnice minus 16, minus 14. No, v podstatě, když to vezmeme přímo na jih, no, skoro na jih, takhle nějakých 170. On by to měl být tenhle ten ostrov, no, možná to vezmeme přímo k němu. A zase, až tam budu, tak budem pokračovat. Tak, jsme zpátky u nás na základně. Dobře, jedna možnost je tu loď nechat tak, jak je. Ale co já bych možná... No, přemýšlel jsem, že bych jako dodělal přece jenom nějaký ten naviják, jo, protože těch misí na nějaké to tahání lodí, jasný, dobře, tu bombu asi dělat nebudeme, protože je to 280 metrů pod vodou, ale na nějaký to tahání lodí bychom ten naviják jakože užili, jo, na druhou stranu, nevím, jestli se mi chce tu loď předělávat tady v tom normálním režimu, jo, hlavně vím, že zase budu dělat blbej naviják a strávím tím prostě hromadu času. Že možná spíš udělám jenom to, že prostě vypneme motor, hodíme baterku a půjdeme chrápat pěkně do postele, ať nemusíme teda spát na lodi. No, když se teda vyhrabeme z vody na schody. No, a uvidíme, jestli nám to dá nějakou normální misi, nebo samý takovýhle jako hloupý. Tak, užijeme si den. Pěkně v posteli. Teď jsme dva dny spali na moři, takže myslím, že si postel zasloužíme.
Building conferred and many scientists. No, tohle je aspoň mise, která vypadá zajímavě. Spousta vědců je chycena požárem tady na vědeckým ostrově. No, dobrý, tak vyrážíme. Ano, je teda pravda, že tam dojedeme zase v noci. Je pravda, že zase to bude hašení a záchrana lidí, ale jako je to aspoň nějaká normálnější mise. Jo, není to něco jako odtáhněte loď za 2000 do doku. Otočíme to. Můžeme tam hodit dvojku. A potřebujeme se dostat. Ideálně, no. Minus 14 900, minus 10 000. Takže v podstatě kilometr na východ a 4 kilometry na sever. Takže to vezmeme přibližně, nevím, na 15 stupňů. No a zase potřebujeme plout něco jako 4 kilometry rovně, než dojedeme k tomu ostrovu. A já vím, že je to takový ohraný, ale prostě to s tama vystříhnu, jo, protože ono fakt tyhle ty přejezdy na té hře jsou mega nudný. A už abych si udělal autopilota, jako systém, že by jako se mu řekl, kam má dojet, a on tam dojede. Jo, protože potom bych mohl jít třeba pryč od počítače a věděl bych, že on tam jako v klidu se donaviguje. No nicméně, uvidíme se za chvíli. Tak, pomalu se blížíme tomu ostrovu, kam teda máme zamířit. Jo, já teda doufám, že je to on, že jsem se nesekl, ale mělo by to být minus 15, minus 10. Ne, minus 15, minus 10. Takže míříme tamhle na tu observatoř. A no, jako dobrý, možná jsem to mohl stříhnout ještě o kousek dál, protože stejně k tomu ostrovu ještě tak jako minutu pojedeme. Ale prostě ta hra je o tomhletom, jo, jakože co mě na tom baví je jako vymýšlet ty vozidla a vymýšlet ty systémy a psát si nějaký ty Lua skripty a tyhle ty věci. Potom už to plnění misí je takový, no je to v podstatě jenom test pro to, jestli jste tu loď nebo obecně to vozidlo udělali dobře, jo, mi tak přijde. Protože pokud zjistíte, že vlastně všechny mise jako plníte a plníte, dalo by se říct, jako s prstem v nose, jo, to mi chcete říct, že mám zachránit jednoho člověka, to jste říkali, že spousta z nich je jako uvězněná vevnitř a mám zachránit jednoho. To jako kvůli těm 6000 jsem nemusel vlastně ani jezdit. Ale když dobře, nebudem si vybírat, co plníme za mise, plníme to, co nám hra dá a to, co dokážeme teda jako udělat. Zajedeme až sem. Tady se trošku jako, no, vyskáčeme nahoru, jo, tady vidíte nějakýho chudáka vědce, který teda se snažil hasit. Je teda škoda, že vy nemůžete vyloženě tenhle hasičák vzít a pomocí něho hasit. Jo, musíte používat ty, co jsou vyloženě jako v rámci toho equipmentu, té lodi, nebo to, co si dokážete dát na loď. Tak, potřebujeme otevřít, abychom dovnitř mohli nastříkat hasivo. No, je to trošku pakárna dělat ty hasičské mise bez hasičského oblečení, protože potom dostáváte celkem damage od toho ohně. Jo, samozřejmě taky pakárna dělat hasičské mise, kdy tady hoří půlka baráku a vy to tady hasíte jedním hasičákem. Jo, na to je mnohem lepší mít potom na lodi nějakou hadici a mít to vymyšlený tak, abyste prostě mohli tahat mořskou vodu a tou hasit. Tak dobrý, tohle by bylo. Teď pojďme najít, kde je ten chudák. Jo, jako pěkný bonus je, že si teda projdeme ten interiér. Tak tady máme, jo, tady je. Takže vezmeme ho, tady nějaký krabice vzít nejdou, to je škoda. Jo, ještě co můžeme, tak jo, jasný, tady je to jenom nahoru k nějakému tomu dalekohledu. Ale máme teda, dobře, tady nějakou, no, nějakýho chlápka s nějakým respirátorem.
Jo, jasný, vy jste v pohodě, vy jste v pohodě. Jako, ano, tady, dobře, tady je molo, takže jsme mohli jako civilizovaně přistát u mola, ale kdo to má vědět, jako úplně si všechny ty ostrovy nepamatuju, jak jsou udělaný. Jo, takže chlápka tady položíme, položíme do postele. A potřebovali bychom ho odvíst někam k doktorovi, což bude možná trošku problém, protože ona nejbližší nemocnice, myslím tady, respektive tady nám plave nemocniční loď, jo, tam ho vyložit můžem taky, ale já nemám absolutně žádný jako vybavení na to, abych se na tu nemocniční loď dokázal přicvaknout, jo, aby prostě, a protože když jako vyskočím s chlápkem na nemocniční loď, tak naše loď nám upluje někam do háje a už ji nikdy nenajdeme. Jo, takže asi myslím si, že nejbližší nemocnice je opravdu tady. A to je teda jako kolik? 10 kilometrů, skoro 8 kilometrů na sever. A jako ve výsledku tam asi jako zamíříme, protože co jiného nám zbývá. Jo, ale nemám z toho moc radost, protože je to prostě daleko, no, takže koukneme, jak jsou na tom koordináty. Třeba někam sem, takže minus 14800 a minus 2000. Jo, takže v podstatě, když poplujem přesně na sever, tak jako je to nějakých, no, 7 kilometrů, 8 kilometrů, víceméně rovně. Takže vy už víte, co přijde, uvidíme se u nemocnice. Takže naši loď jsem zaparkoval. A vyškrábal jsem se na skálu, jo, tady ta nemocnice je taková vyloženě jako komorní, jo, kde vlastně, no, myslím si, že tady dokonce není ani žádný jako světlo, kromě tady ty lampy, jo, takže je to fakt vyloženě takováhle jako budka. Nicméně funguje to jako nemocnice, to je to hlavní, takže jsme tady chlápka mohli odevzdat, my si máme splněnou, dostali jsme 3000. Když už jsme tady, tak bychom se mohli trošku podívat po okolí. Jako jedna věc, co tady na tom ostrůvku je, a jenom připomínám, jsme tady na tomhletom ostrůvku, tady u majáku OB, jo, je to tady na té trase, no, to si ukážeme. Jedna věc, co, tak dá se tady nakupovat nafta, jo, vidíte, že máte za $2, můžete kupovat. Jediný, co, že to není úplně jako, no, jako úplně blízko u vody, jako my parkujeme tamhle, jo, ale není to úplně blízko u vody, takže jako asi by se dala nějaká trubka, nebo ne trubka, nějaká hadice natáhnout, ale chtělo by to mít ideálně na to naviják, na lodi, nějaký delší, něco takovýho. No, když vyběhneme tady nahoru, a samozřejmě celou cestu koukáme, jestli tady nebude nějaká krabice, tak jedna věc je, že tady vede silnice, jo, vidíte dokonce i s namalovanýma čárama. Druhá věc je, že tamhle, vlastně, když poběhneme ještě o kousek dál, jo, tak tady jako vrchem vede potom železnice a ta vede vlastně tahle trať, jo, mezi ostrovem Donkem a tady terminálem Spy Cakes, což mimochodem můžeme koupit, stojí to jenom 40 tisíc. Potom bychom si tady mohli nejenom, že tady je vlastně dok pro lodě, jsou tady i jako, je tady i depo pro vlaky, jo, takže bychom si tady mohli udělat jako mašinku, nějaký vagónky a mohli bychom jezdit vláčkem, což zase jako na to úplně nemáme prachy, ale kdybychom potřebovali, tak můžem. Jo, co teda dál, tak ta trať vede sem na terminál Komodo, zase mohli bychom si ho koupit, stojí teda 80 tisíc, jo, zase je tady dok, jsou tady garáže nebo je tady depo pro vlaky, tady potom dál vedou ty koleje sem dolů, tady na ten hlavní ostrov a potom z toho ostrova sem dolů, jo, a zase dál. Případně tady je potom odbočka, takový to klasický trouhelníkový křížení, jo, která vede potom na sever vlastně do Arktidy. No, jo, takže jenom, abychom věděli tak zhruba, kde jsme. Jo, když jsme se tady tak trošku jako porozhlídli a nenašli jsme hlavně žádnou krabici, no, tady hlavně tak budeme muset najít nějakou cestu zpátky, možná když budeme šikovní, tak vyskočíme tady, nevyskočíme, ale jak to velice jednoduše vezmeme pod tou silnicí. Jo, tak jako poslední věc, co vlastně tady na tom ostrově tak nějak je, tak je tamhle ten maják a když budeme mít trošku štěstí, tak tam ta krabice bude,
Jo, je to zase jedno z míst, kde se ty krabice objevují na celkem často. Nebo možná je to způsobeno tím, že já poslední dobu vždycky, když si zadávám mapu, tak si dávám ten seed 1, 2, 3, 4, 5. Aha, dobře. Tak čistě náhodou tady za tou klinikou byla krabice. Tu bych normálně mysnul, jo, že, kdy, protože jako za tu kliniku by mě nenapadlo se podívat. Jo, tamhle je terminál Kamodo, myslím. Jo, ale tím, že hraju víceméně pořád na ten stejný seed, tak i ty krabice by měly být naspawnovaný stejně. Takže on se potom člověk může teoreticky naučit, kde jaká krabice je. A potom už, když to má naučený, tak to dokáže rychle oběhat. Super. Jim nefunguje. Nefungujou schody, respektive nefunguje zábradlí. Come on. Hro, funguj. Jo, když se to naučíte, tak potom víte, kde ty krabice jsou, můžete to oběhat a nemusíte vlastně ani ty mise moc plnit, dokážete si vydělat relativně slušný prachy jenom na těch krabicích. Jo, tady jsme na tom majáku. Zase je to takový jako vyvýšený bod na tom ostrově, což už tak jako majáky bývají. Jo, a zase je od tady má celkem pěkný, pěkný výhled. Tamhle pluje nějaká loď. Jo, tamhle je ten terminál, tady vidíte to depo na ty vlaky. Tamhle je dok. Tamhle na druhou stranu je teda ještě jeden ostrůvek, kde je nějaká, nevím, jestli to má být chemička nebo nějaká fabrika, něco. Jo, tamhle je potom malý hangár na letadla. Tady potom někde, no, někde potom dál je ten, je ten terminál Spy Cakes. Tak, já si zase rozsvítím, jinak nenajdu dveře. Běhneme dolů, respektive se nám možná podaří propadnout zase těma schodama. O, dobrý. Tady má to šlo. Jo, takže jako mise sice taková jako nic moc, jako 3000 za uhašení ohně, 3000 za odvezení jednoho člověka, byť teda jako ta mise slibovala, že těch lidí je tam uvězněných hodně. Na druhou stranu 6000 za krabici, takže máme zase 21000. No a přemýšlím, co bychom mohli teda podniknout dál. Jakože můžeme se vždycky vrátit zpátky na naši základnu tady a tu loď zase trošku jako upgradeovat. Nebo bychom mohli teda zkusit ještě nějakou další misi. Já teda tady vypnu motor, ať zbytečně nepálíme naftu. Jo, takže si tady můžeme jako dřepnout do postele a můžeme zase zrychlit čas. Ono vždycky ty mise vám to generuje v té oblasti, kde jako jste. Jo, emergency without exact no location. Tohle nejsou úplně marný mise. Jo, vidíte, že vám to vždycky tu misi vygeneruje někde poblíž toho místa, kde jste vy. Jo, nestává se, že by tu misi to vygenerovalo úplně na druhé straně mapy. Teda ne moc často. Jo, takže někde v tomhletom okolí je nějaká pikniková loď. Jo, nemá transponder, což teda my ho stejně nemáme nikam připojený, takže i kdyby měla, tak je nám to k ničemu. Jo, sice transponder máme jako tadyhle na střeše a máme tady na něho tlačítko, respektive páčku, ale stejně ho nemáme připojený na žádný výstup. Takže my stejně bychom nevěděli, jak je daleko ta loď od nás, takže je to jako sice pěkný, že ten transponder máme, ale je to zbytečný. Takže to vyřešíme tak, že asi poplujeme podél tady té trati, vezmeme to kolem tady ostrova, pak to vezmeme z druhé strany, bychom asi mohli. No a budeme pátrat teda po lodi, jo, samozřejmě. Dalekohled náš kamarád, tamhle vidíme vrtulník. A tamhle potom nějaký ten ostrov a tak. No a uvidíme, jestli najdem nebo nenajdem. A zase tady to přeplouvání, protože to bude zase jako půl hodiny, tady budu kroužit. Tak to zase vyhodím, protože zase mi to nepřijde zajímavý. A uvidíme se v momentě, kdy tu loď pozoruju a vydáme si ji zachránit. Vidíme před náma světla. Zase použijem tu klasickou fintu, že se pustím kormidla. Jo, abych mohl tím dalekohledem mířit rovně. Jako vypadá to na nějakou loď. Vidíme, že tam blikají dvě NPCčka ve vodě. A možná to oranžový vzadu. Jasný, teď vystřelili světlici. Jo, to oranžový vzadu bude, že možná hoří.
Jo, takže tam pojedeme, to bude náš cíl. Já si teda preventivně vezmu tady ten napůl vystříkaný hasičák, by mohlo stačit. Je trošku škoda, že třeba na základnách nemáte nějaký jako obchod nebo nějaký prostě jako přístřešek, kde byste mohli dojít vlastně s prázdnýma těmadle věcma, jako je třeba hasičák, takže by vám to vyměnili za plný, jo, že potom by vlastně jediná možnost, jak to doplnit je, že tu loď despawnete a naspawnujete znova, pak se vám ty věci v podstatě jako obnoví, ale bylo by lepší, kdyby prostě jste mohli mít opravdu jednu loď, kterou máte vymazlenou a jenom jezdit na ty mise a ty konzumní věci, jako jsou třeba lékárničky nebo právě jako hasičáky, že byste mohli vlastně jako kupovat a prodávat, respektive měnit, jo, nebo teoreticky u těch lékárničky, když ji použijete čtyřikrát, tak ona zmizí, jo, takže potom, že byste ji mohli si koupit novou, u toho hasičáku, jasný, on zůstane prázdnej, ale nezmizí, takže potom, že byste mohli ten hasičák přinést prázdnej, oni by vám za něho dali plnej, nebo že by to klidně stálo i nějaký peníze, aby vás to učilo, jo, že máte trošku s těma věcma šetřit, ale nebylo by vůbec špatný, kdyby něco takového sem přidali, jo, bylo by to podle mě lepší než to, že prostě vy potřebujete hasičáky, no tak si prostě zrušte loď a znovu si ji naspawnujte. Tak, máme tady dokonce pět NPCček, jo, takováhle mise se mi líbí, protože pět NPCček znamená 15 000, jo, plus teda uhasit loď, což se nám podaří snad z naší lodě. Jasný, uhasili, jo, prvně se budeme teda věnovat, tak skoč tam. Prvně se budeme věnovat těmhletěm, protože ty jsou v bezvědomí. Jo, ještě do toho tady svítí ze spodu ta světlice. Jo, teď třeba budeme mít problém, který už jsme myslím jednou měli, že prostě máme málo postelí, co se týče nemocnice, nebo jako těch lékařských postelí. Jo, takže to zkusíme udělat stejně. Tenhle má už trošku životu, tak ho hodíme do normální postele. Tohle taky trošku oživíme. Tak jo, tohle taky vyšlo. Jo, takže to jsou tři tady z té lodi. A dva jsme viděli, že blikali ve vodě, takže tak vyzkoušíme, jestli teda, když tenhle má trošku životu, jestli přežije. Ale minimálně chceme oživit všechny. No a kde je ten zbytek? Jsou ti blikači. Jo, tamhle je jeden. Vlny zanesly někam daleko. Jo, ono teda jako pohybovat se čistě ve vodě taky není úplně vždycky bezpečný. Ono občas můžete mít smůlu, že narazíte na žraloky. Tak hele, vezmeme tě a odneseme tě. Jo, tady je ta světlice pořád. To je trošku jako světelně nepříjemná. Šup, ty bys měl být v pohodě. Jo, ty seš v pohodě. No a kam se poděl náš pátej? Toho potřebujeme zachránit. Takže blikal tady taky, jako viděli jsme, že ve vodě byly dva. Možná co bychom mohli ještě zkusit. Jo, protože ta loď má takovéhle různé jako místnůstky. Zkusit kouknout sem, jestli náhodou tady někdo není. Vypadá to, že tu nikdo není. Jo, je teda dobrý za sebou zavírat, protože jinak máte šanci, že si tu loď jako potopíte. Jo, hlavně ty lodě jsou dělaný strašně malý a strašně takový, jakože se všude musíte skrčit a tak. Ale jako chápu, malá loď má málo místa. No nic, no, tak no tamhle něco bliká ještě. Tam zkusíme ještě zaplavat, ale nemusel bych se u toho utopit. Ne, jsem ho předtím přehlídl.
A nebo jsem byl za jinou skálou. Těžko říct. Ale plaveme, plaveme. Jo, tady bliká. Ty vlny zahnaly sem, OK. No a teď proti vlnám zpátky na loď. To bude sranda, to bude na dlouho. Jo, jakože ještě takhle s ním plaveme, že ho máme na těch zádech. Jo, to je jako strašně, strašně vtipný. Jo, samozřejmě, když nás nadzvedne vlna, tak si vždycky jako takhle podskočíme. Jo, nemůžeme používat shift, protože máme právě chlápka na zádech. Nemůžeme jak kdyby sprintovat, respektive to je plavat rychle. A koukneme, jak jsou tady na tom naši, jako ti, co byli zranění. Tenhle má plný, jo, tenhle je v háji. Ale zkusíme je trošku rozstřídit. Jo, tenhle by měl být snad v pohodě, tenhle vypadá, že je taky v pohodě. Tenhle bude potřebovat být pořád v posteli, jo, protože ten dostal takový zranění, že jak kdyby, jako dá se ho představit, že krvácí, a tudíž, když ho vytáhneme z té postele, tak by měl ztrácet životy. Jo, což my uděláme tak, že my ho tady jako dáme zatím do té normální postele. Jo, to jsme mohli vidět, že ho teda neléčí. Bejvalo to tak, že ho ta postel lehce léčila, pomalejc než ta nemocniční, ale no. Ale teď už to nefunguje. Trošku tím cuknem dozadu. Potřebujeme tamhle k majáku. No a teď by se právě hodilo, že bych jenom nastavil kurz, respektive bod, kam ta loď má dojet. Jo, řekl bych jeď a ona by tam jela. Jo, nemusel bych si hlídat, jestli jedu pořád rovně. A mohl bych se právě starat tady o ty naše pacienty. Jo, tenhle vypadá, že je v pohodě, tyhle ti dva jsou dobří. No a tady chvilku počkáme, než se dá dohromady. Mezitím tenhle snad znovu neupadne do bezvědomí. Jo, je teda pravda, že ta loď na těch vlnách. No, jako jeden pořád tam, kam máme, jo, tamhle k majáku, ale na těch vlnách to začíná trošku drncat. Jo, jo, ty se vyléčíš rychleji, než ty znova omdlíš, takže to je v pohodě. Tak, dobrý, můžeme tě vzít, posadíme tě tady vedle toho s tou modrou kapucou. Tebe necháme tady. No a máme vyděláno 15 000, což je příjemný. Budeme si moct dokoupit plnou nádrž nafty, až teda dojedeme do rafinérie. Jo, což bychom možná mohli ještě dneska stihnout. Jak dlouhý je tenhle díl? Půl hodiny, 40 minut, půl hodiny, 40 minut. Asi 40 minut, no dobrý, hele. Já je vyložím v té nemocnici, tam jsme byli před chvílí, takže to asi do videa dávat úplně nemusím. A potom, co udělám, tak vlastně od tady má se vydám na dlouhou cestu až sem dolů. Ne sem, sem. Jo, což tohle je rafinérie. Nevím, proč se tady neukazují, že tady se dá kupovat, prodávat nějaký věci. Chci kupovat diesel a letecký palivo a prodávat surová ropa. Jo, ale prostě zajedu sem a až tam budu, tak se tam uvidíme. Dámy a pánové, myslím si, že máme problém. Nevím, co se té hře stalo. Jo, mimochodem, když zmáčknete F1, tak tady máte nějaký jako detaily, co se týče výkonu a tak. Jo, jedna věc je, že vy vidíte vlastně FPSka, jak rychle ta hra dokáže vykreslovat vlastně obraz. To je v pohodě, to máme jako 100 FPSek, to je OK. Problém je, že ona jako kromě tohohle vykreslování vlastně běží ještě fyzikální engine, jo, nebo nějaká logika a fyzika a tyhle ty věci. A to aktuálně běží na nějakých 13 až 14 FPS. Jo. Jak se to projevuje ve hře? No takhle, když dám zatočit, tak jako vidíte, jak strašně pomalu ta loď prostě reaguje. Jo, stejně tak jako třeba vykreslování kouře, jo, vidíte, jak pomalý to je.
Je to v podstatě jako kdyby ta hra běžela prostě na nějaký strašně malý FPSka. Jo, byť teda to samotné vykreslování, když otočím kamerou, tak je plynulý. Jo, ale tak ta hra samotná plynulá prostě není. A ono se to občas stává. Jo, je to trošku asi daň za to, jak ta hra funguje. A většinou se to stává v momentě, kdy vlastně ať už vaše loď nebo nějaká cizí loď, tak vlastně najede na nějakou překážku, typicky jako na nějakou skálu, nestihne se tam dopočítat kolize a ta loď se v podstatě propadne do té skály, aspoň kouskem, a potom se počítá tolik kolizí, že to vlastně ten počítač nestíhá počítat. Jo, a díky tomu dropnou vlastně ty fyzikální nebo ty logický FPSka na strašně málo. Jo, takže nejsem si fakt jistý, co se té hře stalo, jo, nebo kde se co stalo. Jo, vidíte, že ta loď je fakt jak jako zpomalený film. Já jsem úspěšně vyložil vlastně naše námořníky tamhle v nemocnici. Je teda pravda, že zajedno jsem dostal o $5 míň, protože ten byl lehce zraněný, protože to byl ten, který mu vlastně ty životy pořád ubývaly. Jo. Taky by mohli mít nad sebou nějakou ikonku nebo aspoň u toho healthbaru nějaký označení, že teda je to tenhle ten případ. No ale jako přemýšlím, co s tímhletím. Jo, vidím to tak, jo, chtěl jsem zajet do té rafinérie a jako nejsem si jistý, jestli tam chci jet, jo, protože i tak by to byla cesta třeba na 15 minut. Tím, že ta hra běží v podstatě na pětinovou rychlost, tak je to 5x15 minut, takže jako z 15 minut naraz máme něco jako, já nevím, hodinu a půl nebo něco takového. Spíš co udělám, takže tenhle save prostě zahodím. Jo, byť to zní blbě, ale v podstatě ho zahodím. A co teda, tak jako ty peníze, no, přemýšlím, jako, že si je nějak jako načítuju, abychom teda měli loď, jo, měli palivo a měli nějakých zhruba těch 35 tisíc třeba. Jo, plus teda samozřejmě měli ty ostrovy, jo, tady vidíte, že i ta mapa nejde plynule. Jo, takže jako asi udělám novej save. Dostanu se do stavu, kdy budem vlastně na tom velmi, velmi podobně. Jo, plus, minus pár tisíc. To jste viděli, že vlastně jako farmit ty mise není až zas takovej problém. A budem pokračovat na novým saveu v té kampani. Respektive pro tenhle ten díl to bude všechno. On teda bude kratší, než je jako obvyklý. A v příštím dílu jsem stejně chtěl dělat nějaký lepší navigační systém pro naši loď. Takže to ještě uděláme v rámci toho druhého saveu, jakože toho sandboxového. A pak uvidíme, jestli se tohle spraví, nespraví, nebo co s tím vlastně udělám. Jo, je mi to trošku líto, jo, ale prostě když se hra rozbije, tak vy jako youtuber, streamer, no dobře, streamer ne, prostě youtuber, tak vy jako youtuber prostě neuděláte nic, jo, a máte prostě smůlu. Po třetí ten díl natáčet nebudu, na to se můžu opravdu vykašlat. A nějaký mise jsme si splnili, jo, aspoň vidíte, o čem ta hra je, že se dokáže občas pěkně jako rozbít. A my se uvidíme u dalšího dílu, kde zase přidáme něco dalšího na tu naši loď. Takže se mějte, užívejte si života a nazdar.